Takže ahoj, bude to dneska challenge. Bude to taká challenge, že zavřeš si oči a bude muset vyhledat kdo bude, že kdo to tu bude, takže před vami je jeden člověk a musíte uhádnout jaký a zavřete si oči, no tak musíte hádat. Ano. Takže můžeme jít na to a potom padne do tohoto močiara. Já to mám na ozajskou vodu. My tam máme na ozajskou vodu. Takže tak. Ježiši. Takže tak. Jdeme jako provádět, dobré? Takže zavřu si oči. Liana. Otvor. Otvor. Do prdele. Musíš tam padnout. OK. Jo. To je nechutné. Fuj. OK, vylezem. Tak. Mám to. Jau. Jsem tu. Dobré, jde Dominik, čože? Ale půjdeš, OK. Zavři oči, mám zavřeté, OK. Sára. Otvor. Sakra. Moje férové. Jo. Jo, to je nechutné, ledičky, pomoc! Ble. Fuj. Jako, to bude tak krátká challenge, noč. Aha, zavrem. Sára. Jo. Takže to byla naša krátká challenge. Doufám, že se vám páčila. Můžete dát like, prst nahoru a čo by som mohla ještě povedať. Můžete dát ještě koment. Tak. Ahoj. Čau. Ahoj.